jsme s nějakým, nějakým taktickým záměrem, dali jsme gol, co jsme chtěli. Pak musím říct, že Hradec nás zamknul slušně ve vlastním vápně, těch posledních 20 minut bylo pekelné, která to bylo strašný, nevím, kolik mě standardech gólů, to bylo fakt šílený, ale nakonec se mi povedlo dát gól z penalty, která byla jasná asi teda, když to takhle bylo. A druhá půle chtěl vyhrát každý tým, no. To je potom nahoru dolů a mě prostě bohužel pro nás opět ze standardky jsme dostali gól, no. Takže 2-1 v 90. a konec, no. Takže asi tak. Jo, bylo tam to hodně a přiznám se, že jsem to ještě nezažil tady to. To bylo fakt jako šílený. A Radič to kope dobře, no. Radič má dobrou levou, takže myslím, že tam smrděla každá standardka a vyústilo to nakonec tou penaltou. No. Takže určitě, myslím, že teďka plně týden nemusíme trénovat rohy, protože jsme teďka odvrátili, tak nakonec jsme to zvládli. No. Ale zase ta penalta. No. No tak spadli, my jsme pořád nováček, musíme to takhle brát a měli jsme dobrý start, na to bych nezapomínal. A teďka se to prostě sešlo tak, že těch bodů je, říkám, není to úplně ještě hrozný, 14 bodů není špatných, ale přiznám se, kdybychom tady odsaď měli bod, tak jsme šťastnější. No. Co se týče, jestli tým je dole, já myslím, že ne, my potřebujeme sbírat body všude a zajímavý zápas bude příští týden v Dělíčku proti Pardubicím. A tak v tom zápase kritizovat to ani ne, člověk je rád, že to potom nějak odehraje. Říkám 20 nebo 20, 12, 12 rohů je prostě hodně. Jo. To potom každý udělá chybu, je jedno kde. Já jsem tam udělal chybu, takže to padá jakoby na všechny, ale kritizovat, to je těžký, kdybychom teďka měli 1-1 tady, tak je to všechno jako v pohodě pro nás a víceméně jsme rádi, že jsme to ubránili nějak takhle, ale vidíte, no, poslední standardka z půlky, no, co ještě je horší na tom a gol. Jo, jo, šánu jsem si, byl jsem blízko hodně, musím, že jsem se připravoval na Radiče, že bude kopat a dal to dolů, no, já jsem šel do takové střední, takové vejšky, že jsem myslel, že to utáhne víc nahoru a to kopnul prostě po zemi, no, ale bylo vidět, jak na mě čeká, já jsem koukal na nějaký videa od něj a prostě čeká, až ten golman udělá nějaký pohyb, pak mu to pošle na druhou, takže já jsem se snažil držet do poslední chvíle a proto už ten základ ode mě byl takovej, jaký by byl potřeba.